heslo, moje heslo. Tohleto roku je. Buďte k sobě něží. Svět je plný hrubosti, bez ohledu úplnosti. Já to musím zvládnout. Já potřebuji to své soukromí. Já potřebuji svého sluhátka. Já potřebuji svou učebnu. Já potřebuji svůj pokoj. Já potřebuji svoje auto. Buďte nežní. Buďte slabí. Brečte. Obejmajte se. Rozmluvujte se. Život je krátký. Buďte k sobě upřímní. Mír s váma. A ještě bych poprosila pro odchod, aby jsme tady tomu krásnému místu. Já vám strašně děkuju Pavlu Strakovi, který je můj manažer, ne, ale... Impresor. To se naučila malé slovo, já jako masenka, to je jazyčné. A tady vlastně domluvil tady ten koncert, který jsme tady přijmuli a vzali, aby jsme takhle nádherně sdělili tady ten pocit. A teď se dostaneme do takového jednoho zenového odchodu. Stačí, když budete zpívat jedno, dva tóny. A to jsou tady tyhle